A ještě jedna taková trochu smutná kapitola, to je národní tým, protože tam si se nikdy pořádně neprosadil, vždycky tě tak nějak minul. Jak si to nesl, že tě trenéři nikdy neoslovili, nepočítali s tebou? Ale Michale, úplně upřímně, já jsem kluk ze skromné rodiny, opravdu. Nikdy jsem nic nemal, všechno jsem si musel vydobit, vybojovat a vypracovat. A nikdy jsem neřešil tyhle ty věci. A to jako potom, jak to šlo, takhle postupně, že najednou v 19 se dostal číchnout v Ačku, že jsem rychle hrál ligu, za 3 roky jsem zvedal titul. Jo, tak jako, a potom hned do národního týmu, tak jako, já jsem byl pokorný i dodnes. Já každému říkám, ono to přijde, když to má přijít, tak to přijde, jenom to musí trošičku naproti, musíš makat. Samozřejmě, že mi to je líto, že jsem se neprobil, protože já jsem fakt opravdu v tom roce mistrovské v Baníku cítil svoji nejlepší sezónu a nejlepší formu. A navíc, jako když jsem mohl. To bylo Euro 2004. Přesně tak, a když jsem jako mohl jet na závěrečné soustředění do Seefeldu, pokud se nepletu v Rakousku před Eurem, tak jsem potkal v šatně kluky jako Dino Koller, Tomáš Rosický, s kterýma dneska už se znám, nebo se známe, potkáváme se a tak dále. A o tom se mi nikdy ani nesnělo. A najednou jsem s nima mohl být v jedné šatně na jednom hřišti, trénovat s nima a být s nima 14 dní v kuse. Takže už tím, když jsem odjížděl na to soustředění, tak samozřejmě já jsem nevzdával jsem se, ale nemaloval jsem si hezké obrázky. Já jsem viděl, do jaké konkurence jedu, jaký hráči tam budou, kdo tam bude, a chtěl jsem to jenom prostě odmakat, abych měl čisté svědomí, že jsem pro to udělal maximum. To jsem udělal a nakonec se to nepodařilo. A můžu dneska naříkat, nenaříkat, prostě trenér se rozhodl jinak, jeli tam jiní hráči, já jsem nejel. A byla to moje taková první a zároveň asi poslední, bych řekl, spolupráce, nebo bych řekl, konfrontace s velkým fotbalem, s nejlepšíma hračema, který odehrali ve světových klubech, v jiných zemích, tak byla ta konfrontace, která mě strašně moc dala a ukázala. Takže já jsem ty lidi poznal, znovu říkám, já dodnes je poznávám, dodnes je potkávám, to stejné i ty trenéry. A jestli mi dalo jenom tohle, tak svým způsobem mi to stačí, protože tohle to jsou lidi, kteří ve fotbale strašně moc ukázali. Ale přece jenom po tak vynikající sezóně, jakou si prožil v dresu Baníku Ostrava, a pak si se tam nedostal. A místo tebe jel třeba, já nevím, Štěpán Vachoušek, který možná neměl tak brilantní sezónu v tu dobu, tak ti to muselo mrzet, neříkej, že ne. Já upřímně řečeno ano, tak já jsem se cítil jsem se na to, kdyby se mě nezeptal, jestli jsem měl na to tam jet, tak já myslím si, že ano, že si myslím, že jsem mohl být vybrán, ale trenér to vnímal jinak a teď dneska už jsem v roli trenéra, a pokud to tenkrát trenér stavil trošku jinak, zdvojené posty, chtěl jinačího, tak jak mi to potom bylo i zdůvodněno, tak mu naprosto rozumím a nemám mu to za zlé. Samozřejmě je mi to líto, protože to byla obrovská akce a možná se to mohlo rozběhnout trošku jiným směrem všechno, ale nelituji toho.